Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Minecraftu s Vendou. News. A už nevím, jak se to jmenuje, ale to je jedno. Tože, Venmaky dobrodružství, jo, ty nevím, dobrodružství. Jak se to jmenuje, já právě to je hrozný. Ježiš, ne, dobrodružství Minecraft to bylo minulé, ty sakra, co je teďka. Dobrý, máme to dobrý. Našla jsem spot, kde bychom si mohli nějak jako utábořit nebo takhle, jinak takhle byste viděli na mapce, tak my jsme skončili někde tady s Vendou, tady u té poušti barevný, nebo žlutý, oranžový, chápeme se, a já jsem tady takhle plula krásně, zajímavý biomy tady máme, takže bychom to tady určitě. Dobře, Venda plave na písku, na souši. Jo. Myslím si, že tady to je celkem dost zajímavý. Máme tady rovnou dva biomy, což ty sakody jsou úžasný. A zároveň tady máme fialový dřevo. Jo. Kdo nechce fialový dřevo? No, ale co tady máme to, aby nás ještě jako dost zajímalo? Tak vidíte tady v dálce, tak tady máme nějaký dungeon, nebo ne dungeon, ale něco tam je. Že tam jsou jako houby, nebo jsou tam ve tvaru, domy ve tvaru houb. Pak máme tady nahoře vlastně tohleto. Nevím, jestli jsme to už zahlídli během cesty, co jsme nějak šli v těch dvou dílech, myslím, ale ne. Tam nevím, jak se dostaneme, jak se moje vystavit, ale to budeme se stavit asi až moc dlouho, takže to je až jako někdy příště. Hodně pak tady máme něco tady, do toho se chceme podívat dneska. Máme tady kousek villagery a zároveň máme tady hned vlastně u baráku něco. Kam se chceme podívat stoprocentně dnes. Ale první den ven do tamhle. Jo, počkej, chtěl by to nějaký teda než ještě čestky, abych když tak nějaký ještě věci si dal pryč, protože přece jenom já mám u sebe irony a takhle, takže aby jsme počkej, toho tak já ti to trošku jako zatím rozdělím, jo. Mám i sedlo. Ne, s Willou taky nejde udělat, sorry, ta... Čestka. Milou. Já teďka zkouším, z čeho právě nejdou dělat čestky a momentálně už máme teda dva stromy a je to baobab a teda willow, což zrovna mi přijde u willow dost jako škoda. Já jsem taky hodím teda nějaký věci a jinak mám asi... spoustu jídla, hele, čuč, a dokonce emeraldy. Jo, já jsem taky měla tři asi. Nějaký. Postel a... Já to tady teda pak někdy, asi do budoucna, abyste měli nějakou představu, tak nějak bych chtěla zapustit barák vlastně do tohohle toho krásného biomu, aby to vypadalo fakt ňoňuňo, Bendo, pojď spát. Jo, já tady koukám, že mám dokonce nějakou tyčku na met, vtf. Jo, to jsem měla taky, no. To jsem tam dala taky, to jsme měli z nějakých villagerů. Takže bych to chtěla jako zapustit vlastně dovnitř a použít i tohleto dřevo. A vypadá to strašně hezky, jak to je takhle. Ano, přesně taková ta mlha. Mlha úplně u řeky, to je hustý. U Enyonu a strašně ty lekníny se mi líbí. To vlastně nejsou v klasickém Minecraftu, což je jako škoda, ale vypadá strašně kouzelně. Jdem se podívat vlastně sem. Já si myslím, asi vím, co to je, ale ještě to radši říkat nebudu. A jinak je tady bambus, takže uděláme bambus. Samozřejmě nějakou ohrádku z bambusu. Bambus! A cože? Jo, bambus. A jsou tady i vlastně jako rostliny na dekorace a tak a... Normální voda, už jsem si myslela, že je jiná. Ale, počkej, to nevidíš, to je ten temple, ne? No jasný. Tak jdem dovnitř? No jasný. A kde je vstup? No to nevím. Počkej, tak možná tudy, no, někde jako... něco nahoře. Horejškem. Horejškem. Horejškem? Horejškem, ano. Jsem vevnitř. Tady jsou všude kytičky. Ale pozor, jo, hele, vlez dovnitř, prosím tě. No to vypadá kouzelně. Vydrž, vydrž, vydrž. Myslíš si, že do toho lezu jako poprvý? No to je jiný úplně, čiž na to, jo. Tam je creeper. Tam je creeper, mm-hmm. Tam jako mě spíš jenom šlo ne, že, o to, jako, že bys jako to nechápala, co to je, ale spíš jako, že nikdy nevíš, co to je, když je to nový, víš? I když koukám, mně přijde, kdyby tam byl samostatný biom tady. Vydrž tady, počkej, já zkusím zabít toho creepera. Ježiš, kolik jich tu je? Rip. Hlavně, že říkám, Maki, vydrž tady, jo, a já tam... A já jsem nevěděla totiž, kolik bloků mi chybí do... Jo, jasně, no a Maki navzděl, šup, a už tam je. A vždyť je to jedno, stejně, kdybys tam skočil ty, tak cípneš taky, tak co? Bylo to dva jednou ranou. Hele, teleportnul jsem se, takže máme tam teda ještě dva creepry. Nenapadlo. Tři creepry tady máme, ježišmara, ježišmara. OK, pozor, vedle tebe! Pohodě. Dobrý, je mrtvej. Super, hele, máme to vyřešený a koukal jsem se teďko, počkej, běž pryč. No. Proč já nemůžu pokládat, nemůžu pokládat bloky, nevím proč. Hele, sedadlo, emerald, enchant nějaký... respiration 1. Já mám nějaký nějaký vajíčko. Oh, máš vajíčko, tafy. Dračí. Oh, creeperové, kurva. No, no, pardon. No, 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 no.
pardon za můj výraz, ale bylo to dost nečekané, jak byli takhle tam úplně, jo. Oni jsou schovaný tady, bacha, jo. Jo, zmetci. Mám diamant! 2 diamanty! Houby. Oni byli zajímavě schovaný. Nebo jsou zajímavě schovaný. Další sedlo. Taková menší, dalo by se říct, že tohle by byla dobrá trapka. Čumte na to, jak jsou tady všude. Dobrá trapka na nějakého souseda, pokud byste měli třeba v... Nevím, na nějakém serveru společném. Tak by to no. Bylo dost dobrý. Jinak určitě tady to vytěžíme. Jo, jo, beru. Maky, mám 2 diamanty, můžu mít diamantový meč nebo něco takového. Diamanty jsou především nejlepší na co? Nevím. Na krumpáč a enchant. Žádný no meč, bože. To je až poslední věc, Vendo. Sakra, já jsem si ho chtěl udělat. No mně to je jasný, že jo? Že já mám právě přesně 2 diamanty na meč, víš, takže no, proto vidíš, to říkám. To je přesně na enchant. Ale... No, ale máš obsidian? No dobře. Ha? Tak si udělej meč, no, zase jsi takový krkavec, že jo? No nic dělat nebudu, ticho. Já se skáču nějak nahoru, zpátky, sice bych se mohla prknout zpátky na dom, který je dost blízko, ale aspoň využiju tyhle ty bloky, které v životě nikam používat nebudu a stejně bych je vyhodila. Chápu, no, já se prknu, to je jednodušší. No dobře, tak já se chci zbavit tohle těch bloků a udělat jo. Si takovou hezkou tady jako zahrádku, že jo? Bez jo, a jinak... Budem, tohle no. Kouzelný. No. Maky, Maky! Co? To ne, tady nějaká masožravá rostlina. Ona mi chce sežrat. Dobře, já radši k tobě nejdu. Ne, ale u nás doma. No vidí to, vidím. O můj bože, tak tyhle ty koberce. Sherry, doufám, že jdou pak sebrat nůžkama, to chci. Já jsem dobře. Někde už viděla taky tyhle ty, asi jak jsem chodila, tak jsem viděla tyhle ty masožraví. A oni... Někteří jsou na místě a někteří chodí. Tahle je na místě, je ale dobrý. Čumí na mě a furt vylejzá ven, čuž na ní. Počkej, já ještě tam nejsem. Koukej, hele, se k ní přiblížím a najednou vidíš? Ježiš, a jo. Zabijem jí? Asi jo, viď? Jo. Foliach se jmenuje. Mrtvá, dobrý. Dobrý, dostanem z toho něco? Počina. O, jo, co nějakou... dostal? Foliach seed. Tak to jako určitě by... schovaj. No to je jako semínko na to, ale to se mi teda moc jako nechce teda, abych se přiznal. Ne, to je právě jako dobrý. No to teda nevím no, ale no, dobře. Jinak, prosím tě, mám tady nějakou potom enchantovanou knížku na punch. Ano. Takže můžeme dát si na luk punch, což já bych si ho možná jako dal, přece jenom já luk mám, ale nemáme envilku, takže bohužel nemůžem. Prostě smula. Jo, a jinak mám další sedlo, mám další 2 ironový armory. Oh, pozor, vedle tebe nějaký troll! Jezus, to je dost dobrý, to je goblin. To je trader. To není troll, to je goblin. No a on nám traduje. No jasný, a vždycky jsou jiný a je to strašně hustý a jsou strašně dostomilý. Teda poprvé, když jsem se s ním setkala, tak jsem se doslekla, co to je, protože mě to furt následovalo v kejvce a bylo to fakt nepříjemný. A ono, já teďka mám sice daný zvuky potichu, možná to vy uslyšíte, ale on dělá takový strašně divný zvuky. Trochu jak villager, ale... Je to strašně rastavirý. No nic. Boha. Dobře, já jsem teda nechal vypálit teda nějaký ty irony, jinak ještě můžu nechat vypálit samozřejmě nějaký jídlo, anebo asi už může mít jako dál, jestli chceš. No jasný, už tam, oho, tam je voda, bacha. Jo a taky pro info, získal jsem 4 lístek. Nevím, k čemu jim bude 4 lístek, ale... Máme, teda, máme tady teda nějaký. Sakra, tam jsou dva to a je tady hodně vody, takže by se to dalo říct, že by to bylo super to nějak zadělat. Ty jsi šla dolů, aha. Já jsem šla dolů, no. Renai Circulation, nevím, co to znamená, ale vypadá to spíš jak nějaký dungeon tohle. No jasný, že jo. Ale ona je těžký taky, ona tady je jako všude voda. A je, hele, tady je dokonce. Tady jsou dost divní lidi, teda... spawnery a zombíci, nebo co to je? Pozor, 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 ten za tebou. Jo, to je v pohodě. Nekoukat, nekoukat. No a čum tady na tohle? Jasně, hele, já se jdu zadělat tu vodu, jo? Tady je hodně vody, na to kašli. Sakra, já se utopím. Pojď sem na vodu, kašli, Vašku. Jo, tak já nebudu tady... Ježiš, tam jsou dva. Já nebudu furt v té vodě. Já to ničím, jo, protože to tady nechci.
čum, co to je? Vitr skeleton. Joha, který mají armor. Mhm, super. Vitr skeleton s armorem, to si děláš legraci, ne? Počkej, tak to jdem zabít. Spawner jsem teďka zničila, nevadí to, že ne? Takže hele, jeden. A čum, kolik mají hápek? To mají strašný. I normálně tolik. Ne. Já bych taky řekla, že ne. Jeden. Druhej. Tak když jsme dostali nějaký armor z toho, by bylo dobrý. To bylo super, no koukám, že teda ta voda fakt nic nedělá. Jinak je tady barel, jestli nechcem. Ježiš, chudinko, tady i rybička. Taky, mám obsidian. Jsou, pecka, já teda bych chtěla třeba... Nevčkej, aha, pardon, tak to není obsidian, to je block of coal. Jo. Hele, tady je dokonce nějaký pohřebiště a je tam čestka dolů. Mám bloky pak na to se vystavit dolů, takže to jdu vy to. To byl blbý nápad se mít, ale všechno to získám. Nedoskočila jsem totiž až úplně dolů, jo, ten pytek mě už nezajímá, to vypadá hustě lidi. Dost nebezpečné. Jo, Maky, tady je spousta věcí, tady třeba si to prošla, a tady jsou počkej, česky úplně plný. Počkej, já se chci vrátit. Neboj, já se chci vrátit. Je. Tady teďko koukám, že vyskočila nějaká ryba, Ježíš Maria. Jo, jo, oni tady jsou ryby. A dva v té čestce teda nic není, jo? Už mám. Aha, dobře. A čuč, co mám? Nějaký armor koukám, no. Ha, ty vogo, to se vyplatilo tam jít. Ale je tam pastička krásná. Bohužel nemám torčky, ty asi taky nemáš. Já budu udělat, protože já mám teďko 64 v koulu. Jo, jinak mám name tag. Ježíš, chudák ryba. Pozor, vypadni, Maky, vypadni! Ty tam nejsem. No, jenže oni jdou za mnou, takže mi pomoc. On má, jenom dvě srdíčka. No já mám minimum hápek, takže jestli to nepřežiješ, tak jako jsme kaput. Já se musím vyhýlovat totiž. Dobrý. Víš, já rozničí ten spawner, jo? Jo. Naprosto s tím souhlasím. Ještě jeden, jo? Pozor, počkej. Ne, jdou po mně! Ty kráso, tady to jede. Dobrý. Je mrtvej, teda dobrý. Dostáváš nějaký, že jo, ten... Hunger podle mě, ne? No, něco takové. Jo, hele, mám taky obsidian. A flint, k čemu mi je flint? Na zapalovač, když tak. A já už zapalovač jeden mám, takže nevadí. No, vidíš. Tak tohle to beru. Není tam taky něco? Škoda, že ne. Slyším bičku, pozor. Beru a zdrhám. Jaký mám zlatý meč? Jo, to je super. K čemu ti je zlatý bička. Meč? Oni tady mají čistky všude a spawnery, počkej, spawner, spawner zničený. Blood Moon, Maky, ne, Harvest Moon. Co je Harvest Moon? Já nevím, co to je. Jak to mám jako vědět, ale tady je s kým modrý sklo. A ten jsou tady vyčky nás... úplně všude. Já jsem je teďko tady zabil. Ježišmarja, Maky... co to je za poťáky? Já mám nový vajíčko. No, su. Jako na draka. Já chcípám, stavím se, nemám věci. Ne, že bychom jako umírali, jo, ale trošku... Malinko? Kaput. Já se portnu na svou smrt. Teďka. To bude, jak to říct, zásah o život, nebo jak se to říká. Oni jsou to zombíci, kteří jsou nějak byto. Ježišmarja, jak jsou vysoký, tak na mě došáhnou. Já chci ještě nahoru. Přežila jsem. A kudy jsi, Maky, šla? Já jsem šla rovně. Já třeba tě vůbec jako nevidím, kde jako, počkej, ty jsi tady na druhé straně. Takže ty jsi přežila ty husky, nebo jak to bylo? Jo, oni běželi za mnou, no, sice jsem chcípla, ale jakoby svým způsobem jsem přežila i chcípla. Aha. Ale vrátila jsem se. A nechci se vrátit ještě jednou? Jo, nebo já se vrátím. Já tady nechci nic říkat, ale tady máš tři prdele ironu. Já si už udělám i torčky, už mám totiž uhlí. Okej. Okay. A mám ryby, k čemu mi jsou ryby? A na jídlo? Jo, tak jsou syrový. Já jdu teda k tobě. Pojď. Běžím. Už jsem tady. Okej, vykupávám, dobrý, tady to má nějaká ryba tady. Ježišmarja, co to tady je? Je množírna, ne? Ukáž. Malinko. Malinko. A furt se tam spawnou, ne, že bychom to dělali na skal, ale trochu. Jinak tak nevím, kam se můžeme dostat tady tudy? Já nevím. Já jsem šla... tak proč jsem měla jít za tebou, já to měla mnohem lepší. Já nevím. Já jsem tam šla dál jakoby za tou...
za tou vyčkou jsem šla jak? Dál furt rovně. Stojí, kolik máš hábek? 4,5. Tak máme hápečko, vejdej poťák. Já jsem šla jakoby tudy a furt rovně. Jo, tady tudy, já jsem si říkal, že kudy jsi přesně šla? Tudy jsem šla. Tady byl spawner, ten jsem zničila. Tady bude asi spawner taky pod náma, ano. Tam se tady je u mě, tady je spawner! Ježíš, kam jsi zase šel ty? Jsem za rohem tady. Kurňa, už ho po mě. No super, ale spawner vyček. Vždyť jo, dík, o tom mluvím. Ale již, ty jsi tam měl nechat. Víčky k nám nejsou, možná tam by tam byly nějaký dobrý věci. Dobrý, dobrý, ještě jedna vička. Já sice chcípám, ale dobrý. Na poison se nedá umřít, ne? Ale gold. Ne, nedá, nedá, nedá. Dobrý. A ne. Oh, můj bože, víš to, že my můžeme dostat normálně vičkovský hábit? Normálně mám vičku na sobě. Oh, diamanty, ježiš Maria. Ale pozor, tak, hele. Heal, heal. A ještě tady bylo něco. Ještě jeden heal. Dobrý, takže máme healy na sobě teďko. A mám tady dokonce i golden ty, golden... mrkve a golden takovýhle další pěc, ještě věci, takže je to fajn. Nechceš i vičkovský kaťata? Ne, ty mají zase málo hápek. Já si tady na sebe ani nemůžu, to divný. Mám toho nějak hodně, dýr nepotřebuju, tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Sakra, zase jsem to vzala k sobě. Bože. Tak to děláme takhle. Jo, kahoty už mám taky, ale ty nechci. To byl ten, taky nechci. Good. Teďka Vendo se mě drž. Tudy může mít teda dolů, ale dolů nejdem, jo? Ne. Dolů nejdem. Tohle zničíme. Dobře, zabíjejte, já to jdu zničit. Ne, nezničím to. Teď je hromada, to je hrozný. Už jsem to skoro měla. Teď, dobrý. Dvě hápka, dobrý. Jablíčko, dej mi jinak jablíčko. Pro info, už mám skoro 2 stacky ironu, jo? Jo, já mám stack těch, stack goldu. Sice nevím, na co gold tolik budem potřebovat, maximálně když půjdem do nedru, ale i tak je to dobrý. A no, mám jo, už tak i, teda toho, no, ironu. Já mám už přes 2 stacky. A tak iron se bude hodit, když tak nějaký arbory nebo cokoliv jinýho, že přece jenom, kde irony prostě sebereš, to mi jako řekni, že jo? Jen no, tak prostě. No, si vemte, bere vás, když musíte těžit, teda mě to nevadí, ono to je takový uvolňující, jo? Ale ne každý ho to baví, takže zase by to zbylo všechno na mě, což jsem ráda, že nezbyde. Ale dobrý, mám toho teda dost. Tudy se, když to prokopu, tak se dostaneme zpátky. Počkej, tady jsou čestky. Kde? Hele, pojď zpátky. No má tady, hele, že tady, když to prokopeš, tak tady zatím je čestka. Tam je nějaký, ale jak kdyby to byl bejlák. Maky, tady je nějaký speciální luk a hlavně jsou tady 6 enderperel. A je tady envelka, sice už je rozbitá, ale je tady. Ojo, tak to je mega hustý. Vendo sem se bude muset vrátit, protože už nemá místo. Já taky nemám místo, ale 6 enderperel prostě beru. Nechci si vzít, počkej, hele, vyměním si meč, ten už je stejně rozbitej, nemám nějaký armor si vyměním, počkej, botičky si vezmu, protože botičky už mám taky zničený, tohle nechci, Wither Rose, a ty, ale tyhle ty arrow jsou dost dobrý, škoda, že nemáme, no, já sobě narvu, mám dobře. Počkej, tak to ještě takhle obejdem, jestli tam náru něco není. Že jo? Jo, tam je čestka. Tam nic není. Sakra. Sakra, no. Bohužel. Nás jsme chtěli ukrást a nějak se nám to jako nepovedlo, že jo. Tím pádem, ale bylo to i na té druhé straně. Myslím, že tam jsem viděla tyhle ty jako cely, nebo co to je. Mhm, já myslím, že tady taky někde bude ještě, no. Že někde doufám jsem to zahlídla. Tak možná taky ne. Někde tady bude. Že jsem to zahlídla, nevadí. Ty jo, ale musí se nechat, že to je mega asi obsáhlý, když to tady má jako 2 patra a tak, že jo. Já bych očekával, počkej, ještě můžeme jít tady, tudy jsme ještě taky nebyli. Tudy jsme šli. Jo, tam tudy jsme nešli. Na tu druhou stranu. Mhm. Já se hezky napapám.
Jestli maky chceš, mohl bychom jít třeba dolů, protože já zrovna teďko tady v tom místě, kde já teďko jsem, tak tady zrovna tam dole je světlo, jo. Takže aha, by to mohlo být celkem jako v cajku, jo. Takže okay, jestli chceš, má přijít za mnou, nebo se mě klidně portní, jak chceš. Já teďko tady dělat se bojuju s vičkama zase jako vždycky, ale... Já tady mám zase toho husky, husky, nevím jak se to čte. Husk. Husk. No, prostě zoomík, chápane má huskyho, no. Ano, huskyho tady mám, ano, ano. O oh, můj bože, co to je tady? To je až děsivý. Tady je normálně jako malá cela. Jo, aha, tady jsou i spawnery takhle v těch celách. Doufám, že tam není ten... no, to s, jak to stlačíte a jsou tam, ty dveře se vám otevřou. Očividně jo, protože už to tam běželo zase za mnou. Vendor, kde seš? Kousek od tebe, doleva. Za tebou. Jdeme dolů. Je, už se po mě běžej, maky! No super, já tady jdu nahoře taky. A nemám hápka. Už běžím. Ty to tady zvládáš, Bendo. Mám malý hápek. Dobrý. Dobrý. Fú. Ale spawner je třeba někde, nevím. A co je sakra tady to? Pozor, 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 pozor. Pozor, vypadni, vypadni. No. To už je ten Wither Skeleton, ten je dobrý. Ano, ano, ano. A je dobrý, že jak máš vlastně ten, jak to říct, no v podstatě taky poison na sobě, tak jako vidíš, že nemáš tmu před očima. No jasně, to je ten Wither, no. Dobrý, máme ho. Jinak já si dám na sebe tadyhle ten poťák, nevím, co mi to dalo. Dobře, nevím, co mi to dalo. A tady můžeme otevřít tu čestku. Oh! Diamantové věci, děkuju, děkuju. Maky, mám na sobě diamantové věci. Super, já ničím tady jsem zničila nějaký. Ježíš. Jo, pozor, jsou tady zase, pozor, pozor. Jo, a jsou tady věci na to, na doprčit jsem se sekla. No, kdyby jsme byli fakt hodně dobrý v nějakým redstoneovým obvodu a tak, jo. Jo, jasně, no. Jsou mrtví. Ještě jeden. Máme dobrý, ho. To byl skeleton. Cože? Maky umřela. Maky umřela, ano. Mám diamanty, mám i mrkvičky a mám i obsidan. Máš obsidan u sebe? Jo, nemám, ale můžu ho vzít, jestli chceš. Tak dobře. Že mám u sebe písek a nechápu proč. Ježiš, tady to vede ještě dolů, jo, a ono, teďka nevím, jaký čest to bylo, jo, ta... jo, tamhle totiž spawner a je tam i creeper. Jsi mě mohla varovat, že jako za rohem. No, teď jsem řekla, creeper. A to je skeleton, ale ten má obří jako hápka. Úplně to stejný. No, jsou vylepšený. Takže ty, co jsou menší, tak to jsou skeletoni, jinak to jsou vidrové. Jo. Doprčit. Ježiš, tak bys mi mohl pomoct. Jdu na to. Je zajímavý. Pozor, pozor. Ah, creeper. Já jsem myslela, že to přeskočím, bohužel, bohužel ne, tyjo, tak dneska mám asi rekordní smrti, bych řekla. A tak mě to nevadí, že? Ty vogo, tady toho je, a ono to jde furt dolů, jako. Hele, mě jako napadlo, že bychom možná mohli jít dolů, jestli nechceš. Ježíš, ještě chceš dolů? A tak ne? Tak aspoň tohle zničíme. Tak to znič. Dobrý. Tady nějaký moc dobrý něco. To je boss, Maky. Ne, to ne, za ním. Tady někdy bude dole, nebo bude dole možná boss. No, asi spíš dole, když jdem. Jde tamhle ten. Pojď se v dálce. Jo, to je tenhle ten. To jste nám vlastně radili, jak to zabít. Ale už si to nepamatuju. Dozad to bylo nějak. Jo, jo, že musíš dozad ho trefovat. Ale na něj bych se teďko zase vykašlal. Dobře. Kašlem na něj. Hele, tady jsou ještě barely. Jo, tady jsou všude barely. Ty bogu, já už nevím, kam to mám dávat. Já taky nevím. Stejně má říkám, jestli tady potom nebyla nějaká možnost prostě si udělat nějaký baťůžek nebo něco takového. Protože vůbec nemáme možnost jako kam to dávat, že jo? Já myslím, že tady baťůžek je, ale to bychom fakt museli najít ty, no. To. No krávy.
Takhle, to není problém zas takovej. Jo, ale to tak, jo. Jestli chceš, tak já teda půjdu na chvilku jim kouknout dolů, jako jenom, aby jsme věděli, co tam teda reálně je, protože mě to fakt strašně zajímá. No, i když koukám, já budu muset se skočit dolů a to se mi moc teda jako nechce, tam je láva, takže se spíš na to vykašlám. Ok, tak jsem se půjdem podívat příště ještě. Já to chci taky dokoukat. No, ale já si myslím, že tady jsme to své domohli ukončit, ne? Jako už jo, počkej, no, já myslím, že ještě koukovat se nahoře nechtěla. Hej, ono ale... se to nezdá, ale víš, kolik už máme nahráno? No. 27 minut. Ty kráso. Jako, mě by to nevadilo, že ho hrát dál, ale zase díl, aby nebyl ještě až tak jako strašně dlouhej. Takže já bych to tady ukončila. V příštím díle se koukneme ještě úplně fakt jako na začátku sem nakonec. Vlastně jde na to poslední patro, teda doufám, že to je poslední patro. A pak nějak nahoru. Jinak všiml jsi si, jak ta mapka, kde jsou ty kejvky a tak, jak je to úplně rozmanitý. Je šílený. Je to hrozný. No nic, já doufám, že se vám to líbilo a po případě mi napište zase nějakou recenzi a tak. My se uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.